tábor Vikingové Soumrak bohů započal příjezdem do vikingské vesnice k jarlu Motýlsonovi. Aby se naši bojovníci a štítonožky stály právoplatnými vikingy, museli jarlu Motýlsonovi pomoct s výstavbou vikingské vesnice. Za to jim jarl Motýlson věnoval slavnostně pod přísahou vikingský amulet. Taková sláva se ovšem nelíbila válečníkovi Vincenzonovi, který vyzval jarla Motýlsonova na boj muž proti muži o titul vikingského jarla. Vincenzonova armáda boj prohrála. Padlému bojovníkovi jsme ten večer vystrojili pravý vikingský pohřeb. Následující den jsme se vydali na posvátnou pouť do Uppsaly, kterou by měl za svůj život vykonat každý správný viking. Pouť byla plná strastiplných událostí. Arciměch Katha poté obětovala válečníka Richardsona jako oběť pro naše bohy. Díky tohoto rituálu jsme překročili hranici mezi světy lidí v Midgardu a bohů v Asgardu. Od této chvíle proto žijeme s bohy v Asgardu. Pomáhali jsme Thorovi, když mu obři ukradli kladivo. Také jsme poznali tajemství básnické medoviny a boha Kvasiho. Nebo jsme zachránili svět bohu před proradnými troly. Bohové toho pro nás v Asgardu mají připraveno opravdu mnoho. Uvidíme, co nás ještě potká a nemine.